Hej ty, kam si myslíš, že jdeš? Nemyslíš si, že jsem tě neviděl v tom parku? A že nevíš, o čem mluvím? Je mi jedno, že děláš, že nevíš, o čem mluvíš, ale zaplatíš pokutu. Vidíte lidi u nový hry, která se jmenuje Street Cop 3D. V jedné hře já se stanu zase znova krásně policajtem, protože prostě potřebuju moje služby. Prostě policajt Vendel je zase zpátky. Dneska lidi budeme chodit po ulicích a všem možným lidem, co něco budou porušovat, tak budeme dávat pořádný pokuty. Tohle bude velmi dobré video. Krásno, na tohle se velmi těším, až budu moc takhle hezky otravovat lidi tím, že prostě hej kámo, nebíráš mi penízky, dej to sem. Pokud vám bude video líbit, dejte samozřejmě like jako vždycky. A jestli chcete další pokračování z nějakých pořádných policajtů nebo něčeho jiného, hoďte samozřejmě ten like taky. Nebo taky samozřejmě můžete podpořit tím, že hodíte odběr, protože kámo, hodit odběr a dát tam ten zvoneček, tak seš prostě nejvíc frája. Hlavně nedostaneš pokutu, protože jestli to nesplníš, tak dostaneš pokutu, kámo. No nic. Jdeme se o to instantně vrnout a tady na začátek si máme vybrat, jestli chceme být chlap nebo ženská, takže se... Co? Ježišmarja, já můžu být zelený, červený, co to sakra je? Dobře, budem normální, budem chlap, jo, a pohodička, jdem se o to vrhnout, hned tady na začátek nejspíš asi máme nějaký jako nový věci. Jdeme se o to instantně vrhnout, lidi vidí to sami, že my můžeme se pohybovat jak chceme a zároveň vždycky budeme skenovat nějaký lidi, který tady prostě něco dělají. Je dobrý, že nám to automaticky vždycky napíše, že co ten daný člověk vždycky určitě jako dělal. Takže jo, ta ženská jenom se procházela, můžeme jí prostě jenom zamávat, anebo se s ním můžeme pokecat. Já bych to viděl spíš na to, že jenom krásně hezky zabáváme a jo, je spokojená, je to v pohodě. No jo, ale pozor, tady máme nějakého dalšího týpka a je to ten týpek prej známý hacker. No v tom případě se s ním pokecáme. Čau. Prej, co teďko v tuto chvíli děláš, nebo jako co v tuto chvíli jako si třeba hackoval? No, I gave up on hacking. Cože, on už nehackuje? A co děláš místo toho, no? Jo, najednou začínají se z něho stal prostě zloděj a on se má takhle dement prostě ještě přiznat. Takže to je ilegální. A seš za katrem. No jo, pěkně. Už to se podařilo, to bylo velmi dobré. Tak já jsem nečekal, bych, že takhle na začátek hned chytím nějakýho týpka, který prostě takhle se rozhodnul prostě krást, to jako celkem zírám. Velmi dobrý, takže máme teda 400 za to, velmi děkuji za 400. Jsem zvědavý, co si dneska budeme moci upgradeovat a no, pozor, tak ne, nám se odemkla asi nejspíš pistole, ale teda tu pistoli můžeme claimnout jenom za reklamu. Wow, to je fakt úžasný. Si můžu koupit v shopu. OK, máme tady nějaký outfity. Můžu mi, počkej, já jsem ho automaticky koupil, no tak to jsem zrovna nechtěl. Ale jo, velmi zajímavý outfit, ale já si se nechám takový ten outfit toho pochůzkáře. To mi přijde, že je nejlepší. Co tady to nějaká ta ženská? Se prej směje. Hele, ta zbraň se nám odemkla nakonec, tak je to v pohodě, dobrý. Měj se směje, dobře, tak to je všechno. Tak čau, měj se, nic zase neprovedla, to je škoda. Má provádět různý věci, co to je ten týpek? Počkej, on má zbraň v ruce. Ježíš Maria, rychle běh za ním. Běh za ním a střílej. Počkej, já musím na ním takhle neustále teda jako mířit, abych teda jako ho trefil, nebo jak to mám jako chápat. Vypadá to asi, že jo, hele, šup. Pěkně. Pěkně jsme ho trefili taserem, kámo. Jo, tak to se podařilo. Dobře, ale tím naše krásná jako chůze ještě nekončí, protože tady máme ještě nějakou ženskou, nebo počkej, tady nějaký týpek. Týpek by prej měl být ve škole, takže počkej, pojďme se s ním pokecat. Proč nejseš, kámo, ve škole? I've already graduated, jasně, takže on už dávno odchodil školu. You are too young for that. Ano, přesně tak, jsi moc mladý na to. Prej, dám ti nějaký cukrovinky, když mě necháš jít. To si děláš legraci? Ne, hochu, dej se mnou. Prostě, sorry, jako asi by jako neměl být jako branej do želízek, jenom kvůli tomu, že nebyl ve škole. A tak proč ne, jako, uděláme si s ním prostě legraci takhle. Dostal jsem za to 300 za ten den, takže velmi dobré. Jsem zvědavý, jestli se nám potom teda jako odemknul nějaký další věci. By the way, odemknulo se nám nějaký to pet down, což teda trošičku nevím, jo, to já vím, co je, to je prohledávání jako lidí, že můžeme vidět, jako jestli já jdou nebo něco takhle tady v kapse nebo podobně, že jo. Tak to je dobrý, že se nám takhle odemykají furt nějaký jako novinky takovýhle. Co by the way, takhle ten policajt, to je trošku divnej, ne? Počkej, to není policajt, o cože ne? This is my patrol area, ano. I'm here to patrol this block? Ne. Kámo, ty nebudeš policajt. I printed a certificate online, jasně. Wow, takže vydávat se za policajta, kámo, je ilegální. Takže čau, kámo, jdeš prostě do vězení, nazdar. Pozor, máme tady nějakého dalšího týpka, looks nervous. Ten týpek prej vypadá nervózně, pojďme se s ním pokecat. Jsi se teďko zeptal, co schovává.
A najednou si člověk prostě týpek, že no, je mi zima. WTF? Počkej, no kámo, mě neošálíš, pojďme ho prozkoumat. Takže, co tady má? Hledej něco, že by bylo. Co to? Hot water bottle, jasně, to je ohřejvačka, tak nic, jako teplou vodu, nevím, jako k tomu fakt jako nepotřebuješ, že by to bylo prostě něco hroznýho. No dobře, tak pojďme se podívat samozřejmě dál. Tady máme nějakého týpka, který vypadá jako kdyby byl zloděj. Takže, you're under suspicious for phone robbery, can I check your pockets? Ano, chceme kouknout do tvých krásně jako, no, kapes, no. I've done nothing wrong, nic špatného jsem neudělal, no jasně, a tak tím pádem nemáš co skrývat, ne? Tak pojďme se mrknout do kapes. Schválně, máš tam něco, nebo ne? Počkej, kde jsou ty kapsy? Hele. Co tam bude? Mobil! Ha. Když teda ne, že ne, mobil, který je také 10, 20, možná už 30 let starý, ty kráso, ale to je jedno. Pojďme ho teda samozřejmě zabásnout, protože tady zase zlodějská krade, to nikdo nechce, že jo? A pak se ještě můžeme mrknout teda tamhle na tohohle jednoho týpka, který ho tady máme. Jestli schválně něco špatného neudělal, protože jako nakupuje, jo? Pojďme si s ním pokecat. No, co to nakupuješ, kámo? Presents for my twin daughters, jasně, dárky pro tvoje dvojčata. OK, jo, snad to bude v pohodě, prostě, good luck jsem mu dal a jo, v tom případě náš den krásně končí. Získali jsme 420 dolarů, takže velmi dobré a zároveň jsme se naučili novou věc. Naučili jsme se to, že můžeme dávat pokuty, takže to je velmi dobré. Bajdeme v shopu můžu koupit něco nového, nějaký nový oblek. To je za kovboje, kámo, to kupovat fakt nebudu, to jako bych se fakt cítil divně. No a pojďme samozřejmě pokračovat dál. Tady mám nějakou holku, která se asi nejspíš vydává za super hrdinku. OK. Dobře, takže co děláš? Jaké jsou tvé schopnosti? Crime Stopper IRS Criminals, jo, že prej zatýká kriminálníky, ale to bych měl spíš dělat já, ne? Takže, no, nemáš žádnou autoritu, jako, že bys měla právě jako zatýkat. Nepotřebuju žádnou autoritu, ale ano, potřebuješ, takže... A počkej, vás drhá! To si děláš legraci? No to ne, tak to by mě třeba vůbec nenapadlo, že prostě holka začne prostě takhle nedou z něčeho nic prostě zdrhat. Dej za katr, prostě sorry, jenom kvůli tomu, že se vydáváš za superhrdinku a myslíš si, že můžeš potírat zločin, jenom jako takovým tím stylem, jakože já si můžu dělat co chci, tak to ne. Wanted for speeding? Týpek prej teda evidentně je stíhaný za to, že evidentně asi jezdí docela dost rychle na dálnici. Prej, že má zaplatit teda nějakou pokutu. I'm training to be a race car driver. No to mě nezajímá a je to ilegální. Takže dáme ti krásnou nějakou to pokutu. 37 dolarů a pokud dám reklamu, tak potom to je přes 200. No tak to kámo, to jako nebudu dávat. Takže 37 dolarů. Týpek je zklamaný, no to je velmi dobré. Bane, co to je ten týpek, který čumí? WTF? No jo, hele, pull gown, no super, já, no, reklama zas. Takže reklama nebude, tak je to přejít v hajzlu. Oh, počkej, co se děje, Chase, no já nemůžu, to je zase za reklamu, chápete? Kdyby to nebylo za reklamu, tak to klidně udělám, ale to je úžasný, no. Nalevo tady nějaký týpek, nějaký Victorian, WTF, to je funny outfit, ano. I'm the lead actor in new period drama, I love a good action film. Dobře, it's a romance, zajímavý, I like them too, jo, tak jo, měj se. No, nevím, ale prostě jsme udělali dobrou věc a řekli jsme mu, jo, kámo, určitě bude to dobrý, jo. Týpek tady teďko držel v ruce peníze, takže o což budou kradený, you should keep that hidden, ano, měl bys to mít schované. Co teď, I want to invest in something, do něčeho chceš investovat, do charity nebo space travel, dáme na charitu, kámo. Nice work, paráda, super, tak jo, týpek to teda investuje, to je všechno. Podle mě ještě něco zbývá, ale vůbec nevím co, protože vidíte nahoře ještě kousek, anebo už jenom si sedne do auta a to všechno? Jo, evidentně jo. Jsem vážně za dnešek získal jenom 200 dolarů, tak málo, to je hrozný. Minule jsem získal 420, teď najednou 200, WTF. OK, tentokrát jsme lidi v nákupáku, takže pojďme prozkoumat nákupák. Máme tady týpka, který jezdí na skateboardu hezky v nákupáku, takže kámo, you should wear a helmet, ano, samozřejmě, měl by mít helmu, ale hlavně teda ne, že ne, jo. Teda, nevím, na skateboardu teda jako v nákupáku by asi jezdit neměl. My jsme tady nějaký týpek, který je podezřelej. What are you up to? Ano, přesně, co tady děláš? Jo, on má nějaký věci, který jakože ilegálně prodává. Jo. How about a half price watch? Jo, jasně, o polovinu ceny sníženo. Ne, kámo.
jdeš zase do vězení, prostě sorry. Jako takovýhle lidi tady jako fakt nechcem. Kol tady máme dále, máme reformed convict, to je sakra kdo, you still out of crime, jasně asi spíš jako ženská vylezla z vězení, jo, to je zajímavý. Ježišmarja, já se teďko můžu má tady teďko rozhodnout, že prej jako jestli jí má řeknu jo, tak jsem rád, že jako to je takhle v pohodě. A nebo jestli jí řeknu, no tak jednou si kradla, krát budeš vždycky a můžu jí zatknout. To si děláš legraci, že jí můžu zatknout takhle? Ty kráso, ne, já jí budu věřit, ne. Prostě čau, jo, opět v pohodě. Samozřejmě, ale byla by to docela sranda, kdybych byl takový ten zlej polda a prostě bych jí instantně takhle tady nějak jako hned rovnou sebral. Ale mám tady nějakou další holku, která má chtěla evidentně asi jako nakupovat nebo nakupuje. How did you afford all that? Jasně, jak to, že si to můžeš dovolit všechno tohleto? Jo, ona zrovna dostala výplatu. Aha, you should save some for... Ano, přesně tak, měla by si ušetřit nejdřív nějaký peníze, než to všechno rozfrcáš všude. Dobře, mám tady poslední dva lidi, tak já to vidím asi tady na tohle týpka. Ježiš, má tento týpek je normálně hledaný za, jak to říct, otrávení jídla. Kámo, you need to pay for the food poisoning, samozřejmě, ano, musíš zaplatit, tak zaplatíš $37 zase, jenom $37? Tak málo za to, že otrávil lidi, tak vážně. A pak to je ještě další týpek, který má napsáno, že littering, což teda nevím, co vůbec znamená. Excuse me, that should go into the trash, jasně, aha, tak on pohazuje odpad všude možně, jo, takže, ano, kámo, měl bys to hodit do odpadku. Počkej, ale ty odpadky nikdy tady žádný nejsou, jo? No tak jestli tady teda žádný nejsou, tak to teda bohužel není jeho problém a bohužel mu teda dáme jenom jako varování, no. What's wrong with you? Počkej, takže jsem ho jako fakt jako měl má dát jako do vězení, jo? No tak to jsem asi nejspíš podělal, no. Další level je zase na nějaký ulici, ale já bych to možná asi viděl na to, že tady bychom to lidi dneska ukončili. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, ty like a pokud chcete fakt pokračování, napište mi to do komentářů a já se pokusím udělat ještě tak pokračování, protože prostě policajt vedali je vždycky ve službě. Takže jo, uvidíme se všechny příště a zatím, čus.